zeptat, co vazíte za jídlo? Všechno možný. A to je sýnská restaurace? Ne v Zelenči. V Zelenci? A sýnská nebo ne? Ne. Ne? A co vazíte za specialita? Máme různé speciality, no. Třeba pečené koleno, nebo já nevím, žebra. Pečené koleno? To zní dobře. A co je přesně tady to? Co je koleno? Je vepřové pečené koleno. Jo, taca. A kolik cena? To vám neřeknu takhle z hlavy. Když tak se můžete podívat na naše stránky internetové, tam to všechno najdete. A jaké máte stránky? www.ouki-doki.eu www.ouki-doki? Přesně tak. Dobře, tak já se kouknu a stavím se seba. Díky moc. Určitě. Díky, naschle.